Neuvěříte, co se stalo, když jsem nechala na zahradě tohle mravenčí bistro celý týden. Nachystala jsem mravencům různé sladkosti, které jsem přivezla z dovolené v Řecku. A tentokrát se fakt ostýchali, protože za celý den se tam objevil jen tenhle jeden na arabskou gumu a já musela odjet pryč. Takže následující záběry, které uvidíte, mi přišly od taťky na Messenger a nestačila jsem se divit. Tohle je záběr točený o půlnoci s baterkou. Totálně obsadili řecký med a trochu i marmeládu. A druhý den po medu doslova ani stopy. Taky byste čekali, že tam zbyde po tom medu aspoň flek, nechápu. Další noc se stejným způsobem takhle vrhli na marmeládu. A nejvíc extrém záběr jsem dostala předevčírem, protože WTF, oni tam začali stavět mraveniště. Napište mi, co zkusit příště a sledujte mě pro další díly.